Zdravím všechny, já za pevnost a dneska jsem tu opět společně s Logi Petíkem. Jus. Teda vlastně, nejsem. A ty jsi Farchan. A víš co, teď se proletí. Na. Jo, tak tě mi budeš zazovat, jo? Ale víš co si myslím, že jako zajímavější bude, když si to dneska tady rozdám na těch ostrovech. No a zvolíme si něco mezi SIREN HEAD.EXE a PIGGY.EXE. Hele, mě by zajímalo, co dneska budeš ty, každopádně vidíme tady krásný lukrativní ostrov, na kterém se nachází zajímavé Lucky Blocky, nemlaď mě. Hej, ale to jsi tady udělal, ty jsi nějak vyskočil ze vzduchu, a jo, tady je ta bariéra. No a my už teda nebudeme tady zabíjet a půjdeme na losovačku, takže hele, vedívejte se, jo, buď vám pane prase, anebo SIREN HEAD.EXE, takže chceš si zvolit něco ty, nebo mám zvolit já? Ty. Dobře, já to tam trošku zamíchám, já dám prase doleva a SIREN HEAD.EXE doprava. Můžeš se tam podívat, jak to vypadá. Aha. A jdu tady zmáčknout, takže volím pro tebe. Ne, pro sebe. Ne, volím pro tebe. Dobře. Jseš SIREN HEAD.EXE? Dobře. A já mám tady krásně PIGGY.EXE. Jo, koukám, že ty už vypadáš ty jak SIREN HEAD.EXE. A pytle práce, co to tam je za díru? Konečně jsem se dostal na ostrov, a je na čase si změnit skin. Ty PIGGY úplně se speciální čelistí, no tak to může být teda. No. A my jako vždycky půjdeme dát fightům na tři smrti, ale předtím se natěžíme nějaké ty lucky bloky. Takže jdeme na to. A ty na mě aktivuj tu tvoji sirénu. Je, baby holky Petík. No, no to jsou nějaké odpadky, že tady tohle věci. Hele. Co to je za slizáka? Já jsem uvnitř něho. Vůd, co se se mnou stalo? Já jsem pro tři slizáka. Vypal. Ne. Cože? Tak to jsou teda, ty máš nějaký divný ksík, nazdar. Ne, vem si to na hlavu, pak. Ne, dobrý, já, počkej ty tvou hlavu. Jo, vem si můj hlavu, na. Ukáž, tak ne, já udělal jsem do vojdu, ne ty. Ne, žádný takový musím. No však jo, ale dívej, vůd. Takový holky Petí. Jo no, ale to docela bordo, ty ho tady nechám teda. Tak počkej, já si to vemu na hlavu, to je fajn. Hele, to je králík, ne, to je killer bunny, ty vado. No koukám, že dneska mi ještě zítra asi úplně přeje. Počkej, ty taky ty králík zabil, ty jsou tu dva hochu. Jo. Ty praš nějak divně hochu, ty jsi nějaké zabagovaný úplně. Počkej, co to máš ty vado na hlavě? Já nevím. Co ti drbe hochu? Dobře, neřeším asi. Kde to je tam vchod tady, to je ta tajňačka. Vypadni ty slizáku jeden z mého ostrova úplně. A cože, vás je tu tolik? Cože, já se stranu, zabiju jednoho a hned tu jsou čtyři. Nebo tři to dá, tož tu ne, takhle to nebude fungovat. Kdyby tři, ty vado, tolik vás tu je. A tak tyhle to mě vadí. Hej, tohle jsi na můj ostrov. Podej tam na ten svůj, hele. No. Nechápu, co to máš ale na hlavě, ty jo. A počkej. Wow, ti slimáci mi tady zaktivovali prostě nějaké divné úplně. Krásně. Tak se to užij, hele, takový příjemný led, hele, jo. Cestující do vojdu, připoutejte se. dobré. Dneska mi štěstí přeje docela. Wow, fakt mi to dneska přeje. Nádhera, co koupíme za diamanty? Vůbec nic? Cože? Moment, ale teoreticky by tam něco mohlo být. I když, no počkej, jo, tam ještě nahoře byly nějaké diamanty. O čem se to všechno změní, takže momentíček, hele. Tady trošku naklofnu tady tu skinku úplně, nebo teda tu studánku. Je to všechno, drbeš tady nějaký slizák, ty vado. Že se nadělám zubní pastu nebo mydlo. Tak to jsem tomu k sobě, takovýhle krásy. Jo a jaký krásy, zase to tam máš? Vlastně, počkej, ale tady to jsou fuj věci. Tak to vyhodím. Počkej, tu jsou ještě ty diamanty úplně, kolik mám, 12? A to jsou ještě nějaké na stromě, no tak to je parádička, 17 diamantů. Počkej, tady jsou ještě nějaké, tyjo, nespanu, ty mám to spadu do vojdu, tyjo. Co tam máš za plechy, tyjo, za komáry, to jsem jak paráš do vojdu. jo, tak to bude mít hezké za to. Cože? Oho, to by šlo. To by šlo taky, ty jo, parádička. Spotěžím strom pořádně. Mhm. Já padám do vojdu. Tak když tam furt děláš nějaké hovadiny, tak se nedív, ne? Štivado, to se ale dělá. Ale to prostě není možný, já nemám štěstí dneska. No to nemáš, hele, to fakt nemáš, no. A tak třeba ho budeš mít časem, hele. Třeba časem to půjde. No, až tě porazím. Hele, si nějak věříš, ne, ty vado? Jak si, já to už vím, já předvídám budoucnost, pevnosti. Jasně, ochu. Takovéhle budoucnosti nové nevím teda, hele. Tak vezmu třeba lopatku a jdu těží tady, wow. O, teď jsou nějaké ty, nějaké speciální tuniky, teď to vypadám jak voják, aspoň, no jo, no. Tak, potěžíme, že vypadám jak voják, oj, dneska tě porazím, hochu. Bojím se. Dneska seš prostě nahraný, wow. Bom. Dobře. Ty vado, tady takový slizácký hrát úplně, dobře, může být. Dalo. Aspoň mi bloky, tyjo, parádička úplná. Tož, můj ostrov se pomalinku jako krátí, řekl bych, že už jsem asi vytěžil všechno možné, co skoro šlo. Takže spíš nějak dotěžuj poslední bloky. A už brzy bude válka, uchu, takže se připravuj na těžké krušné chvíle, jo, to jako. Jo, velké krušné chvíle říkáš. No jasně, já teďka budu, hele, ten to se heavy button. Já to je husté ten skin changer úplně, tyjo, to je úplná. Jako speciální klasa tady tohle, hele. No, jako je to speciální, ale jsou to něco jako haky.
Ale prosím tě, to nejsou žádné haky. No, něco podobného jak hacky, no. No nevím teda, já bych to nazýval jinak teda, hele, upřímně. A jak bys to nazýval, prosím tě? No, nějak jinak prostě. Hacky? Jinak prostě. Tak já tady postavím ještě takovouhle pevnost úplně. Jo, takovouhle. Ou, oh, kam to vám to tady vypadám. Tak počkej. Na. Já si udělám ještě tady strážce. Strážce galaxie. Strážce Holgy Pedík s mojí hlavou. Jo, takhle se to dělá, takovéhle věci. Nějací strážci, ty vado, to můžeš. Mm-hmm. To už bych potřeboval nějakou, hej, hlinu potřebuju, bez ne, tam může díra úplně strašná. Tak to nepotřebuju tamhle, ale tady tenhle blok hliny se vezmu, milé rád. Protože já s ním mám docela klušácké plány, protože mi přijde, že teďka ten blok hlíny se docela dost oplatí, no, ale jenom teďka. Nějak běžně docela ne, ale jenom teď zrovna. Jseš teda ready na fightung na tři smrti? Ano, pevnosti. Dobrá tedy, tak 3, 2, 1, teď začíná válka již nyní, wow, já no tě vidím. No to ne, ty máš luk, tak to ne. Tak jo, pořádně tě tam, počkej, já to, aha. Aha, už to chápu, hochu, víš to chápu? A? Že já nemám ten lucky bow. Já jsem si úplně říkal, jo, spomnal nějaký speciální efekt. A já tam jenom také obyčejné ty šípy, hej, tak nic no. Dobře, tak máš velkou šanci tohle vyhrát teda, protože měním svůj postoj. Z původního tvrzení teda, ale... Ty potvráku, Ren, zase budeme dělat sirénu? Jo, no, já nevím, co mám dělat. A jo, to je takový hluk, a proč k tomu budu tolik šípů, já jsem takový odsasovník, ty vado. Hele, tak pojď no, v tom případě možná ještě vyhraju. Počkej, ty máš ještě luk? Ne. No mě už... Mám poslední šíp, tak já ho vystřelím někam tam, tak. Ho, jsem zapalil tu piginu, cože? Jsem nějak vypustil úplně ven, tak pojď po tvrdáku jeden. Já ti nevěřím. Pojď na fightung, hele. Ne, ty máš někde šípy ještě, ne. Ale, No pojď na fightung. Co to je? Já nic jiného nemám. Já mám tady, no pojď, hele, pojď, puťa. Cože, co děláš srandu? Takovéhle věci, počkej, to nemůžeš takhle, ne, ty vado. Takhle mě čít hrát, hele. Ty po tvrdáku jeden, mám šípy, haha. No to ne. Turu. Tě vyšipuju, turu. No, a dál? A. Ne! Haha, umřel! A počkej, já jsem dožel, co tam Pigina tady dělá? A jest to je bekrokunuš. Tak počkám, než se respawneš na ostrov, protože jsi umřel, že ty vado? Já za to ale nemůžu, ale dík za bloky. Nemáš zač tedy, jsi ready na další kolo? Jo. Dobře, jdem na to tedy. Aha, co tam je zkušáš tady, hele? Aha. Pojď. Moment, ty máš zase tu perlu, že? A, ty jsi to přehodil, ty jsi vůl. Jsi vůl, pojď sem. Jo, už zase dole? Ne. Pytle, práce, ty trefím tím šipem. A koukám, že mám dneska nastavené nepadání inventáře, což je docela fajná vlastnost, hele, upřímně. No, kolik máš ještě šípů? Nekonečno, takže je to docela sranda, no. Já to věděl. Jo, já jsem říkal, že jsem docela kulíšák, takže jako... Jo, chu, to si docela moc nevím, neuklo teda upřímně. Jdeme tedy na to. No, tak co mi zbývá, no. Ne, vypal z mého ostrova. Já, ohohoho, 2-1. To není fér, prostě. Dneska jsem lukola mágia, teda upřímně, no, ale vedu 2-1 nad tebou, což je důležité, protože dneska tě chci porazit. Dneska jsem si řekl, že prostě dneska vyhraju, takže hele, hochu, jsi tady na třetí kolo, ty ušáku jeden plešatej. Zahaď luk. Dobrá, tedy, tak počkej chvilku, dívej se, jo. Měle rád ti ukážu, jak zahazuju luk, ale... Chvilku... No ty, hej, ale... všechny luky. Všechny. Jo, tak jo. Luk zahodím a dívej, jo? Spokojený? Ještě ten... A pojď na fightung. Ještě ten další luk. Nemám u sebe žádný luk, milí diváci mi to dotvrdí, že u sebe žádný luk teďka nemám. Dobře. No a teď už zase jo. A to věděl. Ale neměl jsem tu dobu, když jsem to říkal. Diváci sami viděli, že jsem tu dobu žádný luk neměl u sebe. Haha. Já jsem ale počívka, že? No na potvaráku, jaké to je, no? Já ti pokaždé říkal, že ty tvé luky tak nesnáším. A ty furt, že turu a střílel si prostě lukem úplně. A já, že No, to bude zajímavý, no. Co, bojíš se? Potvaráku, jen. Kam jdeš? Haa, padej. To je nefér. 3-1 vedu, ale nyní, když jsem vyhrál, což je docela fajn. Tak ten luk konečně zahodím, což je fajné. A půjdeme tedy na ten fightu normální. Tak jo. Ale už jsem vyhrál, to si nechám ten titul. Takže jo, pojď ty na čenče, jdem na to. A ty máš helmu navíc. Ale prosím tě, ty máš zase tolik věcí. Aaaa! Ty jsi mu... Vidíte, dokonce i bez luku by ho porazil, to je takový lamáček, ty vado. Takže jo, milí diváci, a to by bylo pro dnešní všechno. Pokud se než video kolíbilo, rozhodně zapojte na like, budeči sdílení a u dalšího videa zatím tedy ahoj! Čau.
Kafe. Fuck off! I'm a Trumpster, motherfucker.